uniformách, co mají barvu hnědou, hnědou. Tihle kluci v Německu to vedou, vedou. Pak po letech historici píší, kdo z nich co pak přesně dělal v říši. Goebbels ovládal pres, Göring byl pán nebes, Speer se prý jenom ves, Himmler velel SS, Dillewanger spálil ves, Blondý byl vůdce pes, a letadlem do Skotska odletěl Rudolf Hess.